tak vyjádření jeho státního zastupitelství. Státní zastupitelství se teď nebude začít na úvodu jednání vyjádřovat, protože to, co chtělo vyjádřit, teď vyjádřil v rámci svých podání. A jenom v podstatě v krátkosti jedna byla, že celé řízení se týká pouze zákonnosti, nebo respektive souladu rozhodnutí se zákonem a statutárním a statutem vlastně společnosti jako takové. Samozřejmě je potřeba přihlédnout vzhledem k tomu, že se jedná o významnou společnost, která se zabývá zásobováním obyvatelstva vodou, i k tomu, přijde i k tomu na rozdíl tedy od toho, co říká odpůrce i k tomu, i k té výhodnosti nebo ne, protože v případě rozhodnutí, které směřuje k likvidaci společnosti bez náhrady, je samozřejmě toto výrazně důležitá skutečnost a fakt pro posouzení rozhodování valné hromady. Vyjádření zástupce krajského státního zastupitelství. Myslím, že to zvládnu i tak na dálku. Vyznámíte k provedenému doprazování, co se týká důkazních návrhů. Stotožím se ze stranou navrhovatele, protože stěžejními důkazy dle mého názoru bude zejména to, co bylo předloženo akcionářům, kteří se měli v danou chvíli rozhodnout o výhodnosti, respektive nevýhodnosti prodeje, protože na základě toho se rozhodovali, zda vlastně podnik ekonomicky zlikvidují nebo ne. Nemluvíme o likvidaci právní, nicméně ekonomicky. V případě prodeje tak významné části podniku bez náhrady, tak jak mluví o tom znalecké posudky, je třeba důkazními prostředky dle mého názoru zaznamenat a provést dokazování v tom smyslu, zda akcionáři v dané době byli z toho zvážit a vůbec za ty informace měli o tak závažném rozhodnutí rozhodnout se za ten prodej části podniku v podobě akcí, jaký bude mít dopad na ten podnik. A v tom tedy vidím to zásadní, protože jestliže strana odpůrce uvádí, že je důležité pouze to, zda rozhodnutí je v souladu se zákonem, stanovami nebo statutem společností, ale není to pravda, je to lichý argument, protože v momentě, kdyby se akcionáři rozhodovali na základě nepravdivých informací, respektive neúplných informací, mám za to, že jejich rozhodování v podstatě nemůže být bráno jako rozhodování, které takovým zásadním způsobem může ovlivnit zákonně a souladu se vlastně statutem té společnosti prodej podnik. To znamená, není důležitý pouze ten argument, který uvádí v odvolání vrchní soud, respektive není důležitý ten návod toho vrchního soudu, jakým způsobem provést dokazování ve smyslu souladu se zákonností, souladu se statutem společnosti, případně se zakladatelskou listinou a stanovami. Ale důležité je i to, zda akcionáři v době rozhodnutí měli veškeré informace pro to, aby se mohli validně rozhodnout. V souladu s tím samozřejmě poskytneme i písemné vyjádření, protože chápu, že toto mé ústní vyjádření nemusí být zcela konkrétní a může být jistým způsobem zavádějící, to znamená, v průběhu jednání poskytneme v tomto smyslu i písemné vyjádření. Ale co se týká důkazních návrhů, tak jak jste se ptala, paní soudkyně, souhlasím s tím, že by měly být provedeny důkazy zejména těmi listinami, pakliže jsou, které těmi listinami a těmi materiály, které měli akcionáři v daný den k dispozici pro rozhodnutí v té konkrétní válné hromadě, o kterou si jedná. To vyjádření písemné asi také... Pošleme minimálně, když říkala jste, že bylo to určitě do května, tak určitě to zvládneme do toho. Takže jednání dnešní tady bude. Většinou pokyněním důkazů brání, nevětšinou. A to... Na 18. května v 9 hodin ráno tato jednací výsmačení. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody?
zahraniční koncerny nebo městské vodárny. Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.